Ahoj, vítám vás u 18. dílu Skyblasty z programu Kolonie a to, co vidíte, tak je start drillek a ještě pár, nebo teda minovací soupravy, ještě pár dalších blbinek, co jsou dole v tom přistávacím jak se to jmenuje, nožičkách, prostě v tom modulu přistávacím. Mám to teda dosti postříhané, protože už jsme to viděli vám bilionkrát a jako klasika moje, zase to vyfailím, takže ten modul budu muset vozit znovu, ale aspoň tam unesím ty nožičky. Dneska si asi, nebo dneska si teda určitě, já už to vím, postavím, zprovozníme tu základnu, nějak to tam už začneme dělat, hlavně ty trubky spojovací tam začneme rozvážet vlastně z toho, že tam bude potíž kolem toho, že to znamená na plný elektriky, ale moc neprozrazuju. Tak asi tak, no. To je všechno, co bych chtěl říct. Ještě tady zbývá asi 30 vteřin záznamu, tak se mrkněte a pak už pokračuje živý komentář, protože jsem si řekl, že jako celý to komentovat takový replay není dobrý, zase některé věci se mě blbě komentuju jako replay, že protože nemůžu až tak reagovat přímo na to, co se mi děje v té hře, takže uvidíme se za chviličku v živém záznamu. Tak vítejte zpátky v současnosti, nebo teda v živém komentování, ne že bych se tomu vracel, ale nebo teda prostě jenom ta některé části se to budu používat. Takže první výstup tady Kerbalánka našeho, Kerbíka na povrch měsíce. ...31 kyslíku. A měli bychom si pohnout. Jo, naštěstí to nežere moc. Tak, Kerbalánka s tím necháme venku. A přepneme se na... A tohle. A dojedeme si pro Kerbíka. Kurník, já už si nepamatuju, jak jsem si nastavil ty... Já mám zaplý brzdy a divím se, že mi nefungují. Pardon, teď to možná trochu zahraší, potřebuji si předělat klávesnicu. Tak, kruci. Tak, čouváme, tácováme. Omlouvám se, že trošku jsem zamlklý, ale ono je to taky nezvyklý to ovládání toho vozítka. Jak vidíte, docela se nám uvolnil, Je takový jakože příjemnější to ovládání, protože Brakes. To je brďo, dobrý, krásně to zabrzdilo. Tak jo, vezmeme Kerbíka. Tak a nasedneme s ním do toho, protože... Kurníka jsem dal, jo, tady jsou ty komancíry, jsou na boku. Už jsem se lekl. Jo. Ale... Já se musím podívat, jestli tu máme věci, anebo jestli musíme doletět sám to sondou. Protože... Jak se z toho vyndávají ty věci kruci? Jo, aha. Hura, tak ne hura.
Tak nic. Takže Gerby po krátké procházce se jde zase uložit do k zimnímu, spíš k věčnému spánku, no k věčnému ne, protože neumře, ale k takovému stoletému spánku, než tam doletí ta sonda s těma součástkama, který díky kterým můžeme přidělat ty Anchory, nebo já nevím, jak se to jmenuje. Takže se současnosti zase do replaye. Takže opět v replayi. Bohužel mi to trošku nevyšlo tak, jak jsem zrovna chtěl. Takže to musím zase přerušit v živé hraní. No. Já jsem měl pocit, já už jsem tam totiž jednou vezl. Ale teď si uvědomuji proč jsem to tak zvoral, protože já jsem to tam na konci videa budete mít takový bonusek. Nebo bonus je taky, jak jsem stavil tu SSTO, podle toho se jmenuje i tenhle díl. Protože to uvidíte, toho bude stát za to, teda aspoň já si myslím. No a vezl jsem tam už při tom, to vám, to pochopíte, že uvidíte to video na konci, proč to takhle říkám. Vezl jsem tam už jednou tady něco podobného, tenkrát jenom s dvěma vrtačkami, ne, prostě jenom s jedním druhem, oni jsou tam dva druhy vrtači, jedné na substrát a orečka, druhá na vodu a minerály. Takže, a v té už jsem to měl, takže mě to teď něco trošku zmátlo, proto jsem to takhle debilně udělal. Takhle snad se tolik nestalo. Jinak další věc, kterou bych chtěl říct, omluvit se za to, že přes prázdniny asi nic nevyjde, protože na 96 budu pryč. A s tím už prostě nic nezměním, no. Jinak tady vidíte přistávání, jo, a tohle, co se stalo, tak není moje chyba, ale důvod, proč jsme nepřistáli, a to je, že jsem nějak podělal, prostě, nevím, jestli se zde, hra to nebyla, protože pak jsem, a jsem to resetnul a v pohodě, mohlo by to být, teď je to blbě vidět, přemýšlel jsem nad tím, a že by to mohlo být tím, že jsou ty vrtačky blbě daný, jo, jestli si otoč s tím, no tak. Jsou dany blbě vrtačky, teď je to blbě vidět. Teď ještě líp, no. Budu muset chvilku počkat, až to otočím. No prostě jsou dany ty vrtačky šejdrem, ale tím to nejspíš nebude, protože poté, co jsem si, co se mi to zašlo na kontrolování točit a urval jsem si ten vršek, tak přestali žádné problémy a ustálilo se to, ale netuším prostě, čím to bylo, budu to muset nějak předělat, jestli to bude pokračovat tady ten problém, tak budu muset použít jiný model těch vrtaček. Doufám, že to přestane. No. Jak tady už vidíte, to jsem vlastně původně měl být živě komentovaný, ale jelikož jsem to trošku, no právě v tom se stala tady ta věc a nechci jednak, by to byly další minuty navíc zbytečný a za druhé nechci, aby jsem prostě nadával ve videu, tak to je takhle replayem. No jak vidíte v pohodce si tady jdu k svému vozítku, že to tam přišlo, a teď vidíte jo. To byste nevěřili, jak jsem nadával prostě, ale spíš ne jako zlosti, ale jako prostě nechápu, jako co to kurně je, jako co to má být, jo. Tak jako si na to přepnu a teď prostě koukám, jako to se točí dál, jo, to se prostě dál otáčí, jako nic, jako ještě bych pochopil, kdyby se to převážilo na tu, ale jakmile vypnu SAS, když si všimnete, jo, tak se to automaticky začne, protože si je úplně samo, na nic nesahám. A takhle se to otáčí, jo, celý se to otáčí. A jediný pozitivum je, že jsme si dovezli ty součástky. Takže tady máme nějaké ty součásti. Jo, vidíte, upadlo to a úplně bez problémů. Prostě zastaví se tady ta šílená dotace, pohudka, klídek, jo? Nic. Bez problémů, jo? Jediný pozitivum tady toho je, že jsme si dovezli v tom vlastně, v tom spodku přistávací ty součástky, takže můžeme veselé jezdit s autíčkem, takže za chviličku jsem zpátky v reálu.
Tak jo, vítejte zpátky v současnosti, jak jste viděli možná v tom záznamu, tak jsem měl ne problémy s přistáním, ale nějak začal blbnout tady ten modul, že prostě i když jsem vypl, když jsem naopak, když byl SAS, tak fungoval SAS jak má, ale jakmile jsem ho vypl, tak to okamžitě zeplo prostě všecky, nebo možná ne všecky, ale některý z těch gyroskopů a začalo to točit na jednu stranu, tak jsem tady udělal pár koleček, rozpadlo se to, spravilo se to, takže to úplně v pohodě, nechápu, ale prostě co to tady předvedlo. Takže já si z toho vyberu tyhle a pak to tady někde zruším, tuhle a budu muset letět, no bohužel no. A nevím, co to tady jako předvedlo. Ale aspoň tu máme ty součástky, takže si přepnu na Kerbika, kterýho už to mám. Jaj, tomu to trvá, dej si ten jetpack. Máš tam dost propelantu, tak... Tak se proletíme. Stávej. Ne, že by se mi to zrovna líbilo, kdybych byl na jeho místě, ale... Vypadalo to hůř, než to ve skutečnosti bylo. Ajajaj. Dobré. Tak teď polož tenhle jetpack. Tak sláva. Konečně tu máme ty součástky. Jsem docela rád. Ještě se dojedem s tím vozíkem. Ne, tady. Dá vozíkem, vozítkem. Prostě. Doufám, že nám to sluníčko vydrží. Tak. Šup. Oblouvám se, fakt se to ovládá strašně debilně to vozítko. Já musím vlastně ovládat gyroskopy a vozítka. Oj, ne. Jí bych ještě srazil Kerbíka. Ježiš, vypni zase ty brzdy, a. Ty nerušuje, tak funguj gyroskope. No. Nepřijet Kerbíka, nepřijet Kerbíka. Zastavit, tak. Ah, Kerbík, sláva. Tak. Doufám, že to bude otevřít, aniž bych musel. Ah, open container. Radial connector port. Take. Aha, close. To nebyl nejlepší nápad. Teď mi tu budou, protože teď mi tu budou poletovat tady ty straden pointy, nebo jak se to mělo. Aha. Stupidní nožičky. Myslím jako nožičky o to, oh. To mě sice tak blbě chodí. Ale to je tak, jako to je docela známá věc, že? Tak, teda a tak, tak. Taky. To docela z velké z dálky vemeš. Karbici mají dlouhé ruce, očividně. Ty rám teď pro začátek budou stačit. Vždycky to nacpem na 4 a teda na 2 ty a pak je převezem. Bude pokoj? A jinak kdo by nevěděl, kdybyste to hráli náhodou, tak takhle rychle to vezmete pomocí klávesy G, ale funguje to jenom samozřejmě na poletující volné objekty. Když to mám takhle přicvaklý na
tak by to nemělo fungovat. Můžu to zkusit. No, nefunguje. Tak jak jsem předpokládal. Oh, to teda není zrovna příjemná pozice. Tak, teď se teda přemístíme. Oh, to nechci. Zase jsem zapomněl vypnout brzdičky. Jedem. Ne, dopředu. No dobře, tak dozadu. Když to musí být. Aha, já jsem debil. Aha, já už vím, proč mi to nejde ovládat. Ano, přesně tak. Já jsem měl zaplík přes kabinu, která přes ten kerbík. Kurník. No. Blesk. Ach jo, to se tak blbě řídí. Mě štve hlavně, že to nemá standardní ovládání, protože se mi pokaždé si vlastně přepnu na jiný. Tady máte dvě ty sondy, nebo dvě ty centra těch sond. Pokaždé to přepnu na jiný a docela mě to mědí. Jinak zjistil jsem, že tady kde u téhle sondičky je takový problém, že já jsem předpokládal, že to prostě poodpojuju a bude pokoj. Jenže ono dřív než se to stihne, dřív než to stihne upadnout. Tak, dřív než to stihne upadnout, tak se to přidokuje zase nějakému dalšímu docking portu. Tak jo. Brzdy, šup. Tak. Kerbík vystoupí a ta jednou udělám asi na kameru a pak si tady s tím chvilku pohraju, protože to bude na díl. Zvedej se. Nemáme na to celý den. Grab. Ale ne, unplug. Tak. Zapnem jetpack, šup. Já to vlastně pomocí jednoho asi teď pomocí jednoho tady toho portu budu muset vždycky stáhnout a potom pomocí dvou to budu umístěvat, ale prostě je to strašně blbý, jak se to tam drží moc. Teda víc, než bych chtěl. A já to vlastně musím zvládnout, než zapadne slunce, protože tohle zase přijde o elektriku, takže aspoň... no tak, neklouzej. Kerbíku. Protože já... už to nechci dělat na dvakrát, aspoň z tohohle sundávat, protože zase toto žere strašně moc ramek, tak to odpojím, zruším a bude pokoj. O dalších pár těchhle míň, že? A ne, já to ani bordovat nemusím vlastně. Ano, vozítko, přesně tak. A teď mi řekněte... jet? Ale ne, rybí. Já už si nepamatuju, jak se to... toto. Release? Jo, release je, že se spustí jenom na zem. Dobrý. Instant stretch, ne. Ne, to taky ne. Jo. Jo, dobrý, tak já zatím s Kerbíkem
tu jednu aspoň. Ne, to je zase to vozítko. Ah, konečně Gerbík. Tak aspoň tu jednu zatím a doufám, že se to naví. Grab, grab. Proč to nejde vzít? Aha, oni to zase předělali, ježišmarja. To jako nemůžou nechat stejný funkční systém. Proč tam zase lezu, jaj? To jednou to fungovalo a oni to musí zase předělat jinak, aby to bylo jinak. Samozřejmě, že. Trakt. Namotej se, potvoro. Tak. Jaj, vem si ten jetpack, tak pojď. No, sláva. Grab konektor, teď ho tam přichytíme. Pak můžeme rovnou i ten... Nope, nope, nope. Look. Super. To by šlo. Tak, první máme hotovej. Teď ještě ten druhej. Tak. To by mě zajímalo, kdo to povytahuje, že ten krbík na tom nezůstane viset. Připochybuju, že ten počítač je tak inteligentní, aby si domyslel, že ten krbík to potřebuje odmotávat. Luk. Tak. Neklouzej, krbíku. Tak, na jak dlouho, no ještě máme trošku, on se totiž, já musím si navandat bacha, že on se nedostane bez... no tak. On se bez RCS nedostane zpátky do základny. Teď mám Kerbíka. Jo, no je to vlastně zadukovaný, aha. Už, co zase... Oddy to zase zadokovaný. Tak. Oběrem to tam. Super. Sem dám jednu, myslím, že sem dám rovnou dvě. A to je trošku dál. Ten modul. Ajajaj, breaks, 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 breaks. Aspoň se to umí takhle krásně kroutit. No tak, říkám krásně kroutit, ne, že si tady... Pojď. Tak. Jo, vidíte, krásně už to přitahuje ten docking port. Už se to zmítá, takže... Pojď. Kruci. No, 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 no. A ty se nevytahuj. No. Dělej, dělej, tak. Ouč. Povolíme brzdy. Kousíček si... Ne, ne, ne. Pojedem tam. Tam, no.
Yes, ano, tam. Správně, správně. Přesně tak. Jo, je to zarokovaný. Tak to je teda větší maturita, než jsem čekal. Tak, close. Kirby nám to ještě ví... Jo, dobré. Kirby nám to už jenom vydokuje, to už udělám za kameru. Nebo to možná zrychlím jako timeless, uvidíme. Takže já jsem za chviličko se zpátky, ale replay. No a takhle to teda vypadá. Po chvilce snažení tady jsem přidal jeden, tady další a to je tak všecko. Zatím na to kašlu, semka přijde ta vrtací souprava, jen jsem dodám v pořádku, tak sem přijde ta vrtací souprava a semka už přijdou potom fabričky asi, jestli je nedám, sem ještě uvidím. Každopádně tady mám nachystaný port na další. Tady dáme tu, nebo možná dáme vrtačku sem a z ní dáme takhle pavouka, ty fabriky, uvidíme. No tak vítám vás už předtím zmíněného bonusu a to je tady tento LED, který i když vypadá jako ten vlastně, který už jsme tu absolvovali, tak není. Je to opravdu LED single stage to orbit. Je to vlastně upravená tato, ta raketa nosná a ještě má jednu, tuhle jednu, ještě jedna věc je, že je tam, já si teď nespomenu, jak se jmenuje ten mod, co zlepšuje to aerodynamiku, ne zlepšuje, co dělá naopak reálnější aerodynamiku. Ale na 99 by to šlo i v normálním KSPčku takhle vyletět. To má obrovský prostě potenciál. Jediný vlastně klíčem k tomu, jak to udělat, jak toho dosáhnout, tak je, že nesmíte dát od začátku plný výkon, toho si můžete určitě všimnout teďka. Že musíte na poloviční pořád snižovat, jo, až do těch 26 a gravity turn udělat až 20, až 26, protože když uděláte dřív, tak se vám otočí loď prostě z hůru nohama. Tak jak by se to samozřejmě stalo i v reálu. No, otočí se vám loď a vy jste v čudu, jako někdy se to dá zachránit. Ono, já jsem tady v tom díle měl být původně ještě jeden start, který se ale nakonec nepovedl, samozřejmě jako vždycky, ale to zase prostě bylo, protože mi začala blbnout hra. Já mám málo ramek, takže prostě jakmile přetížím počítač, tak hra jde do kytek. Tak to zase trošku zblblo a tak tam není, ale tam jsem udělal asi čtyři otočky takhle, než jsem pochopil, jak to funguje a pak to. A to se vám stane, říkám, i s opravdu raketou, když budete ve skutečnosti nesmíte unaklonit v 10 km. Musíte až víš, kde je řídká atmosféra. No. Co k tomu ještě říct? Jinak... Já jsem se zasekl. Strašný. O soutěži jsem chtěl, co už jsem zmiňoval v minulém díle, tak bude vyhlášena 1. listopadu a už mám všechno vymyšlené, ale počkám, to bude tam na to mít právě ty 2 měsíce, protože podle toho už můžete poznat, že to nebude, jenom napište do komentářů, chci KSP. Opravdu jsem chtěl udělat soutěž, která bude za něco stát. Možná jsem si na sebe ušil docela bič a vlastně i na oka, ale tak doufejme, že si bude no uvidíme. Tak jo, já už se odmlčím, protože za chviličku přijde živě komentovaný můj výkřik úspěchu z toho, že se mi to povedlo. I když potom jsem se dozvěděl, nebo dočet, že single stage to orbit, její princip je vlastně to ne, že se jedna stage dostane na orbitu, ale že se dostane tam i zpátky a přistane tak, aby se dala refuelnout a jít zpátky. Yes.
Yes, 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 jo! Ty vlado! Oh, tak to je něco teda. Jaj! Oh, tak to je teda... Ne! Tady to svě... Tam nedám panel, já jsem imbecil. Tak poté, co jsem se zpamatoval značení, tak jsem teda bez značení zjistil, že single stage orbit musí i přistát. Tak jsem se pokusil o takový chabý pokus. Protože jako s tímhle přistávat, a ještě k tomu s tak malinkým počtem paliva. A vemte si, to se otáčí 100 let, to je trošku nad. Jakože teď zkouším, jak by to šlo. Ale vemte si, že jako 400 delta V nemám šanci jako to vyvinu, ale pak já potřebuji, jakož to nemá padáky, tak potřebuji obrovský delta V na to, abych potom zabrzdil. Jo, v té atmosféře.